Ahoj, tady Herlix a zdravím u prvního videa ze Skyblocku s Textrikem. Čau, ty vole, říkej mi textru, ale čau, say hello, hi. Jeho kanál budete mít v Ty vole, popisku. textrike. Jo, zabiju. Já. Ne, já už říkám, dobrý. Jo, můj kanál bude v popisku. Dobrý, mám se něco stalo, to je fuk. Tak, Ale okay. jsem chodil do Minecraft, tak. Takže my vás tady vítáme, že jo. No, jenom vysvětlím, o čem je Skyblock. Skyblock je vlastně takový malý ostrůvek a máte za úkol udělat takový určitý úkoly, ale ty úkoly my neznáme, nebo spíš známe a takový ty základní. Ale do dalšího dílu si to zjistíme. Tak hlavně dekopej hlínu. Ne, já to... Jo? Čau, Já si jenom trošku slovím zvuky. Takhle. Aha. Pozdravte do videa, on taky točí. Je to holka, ale... Jo. Ať nám spadne saplink. A jinak e-pino taky můžete mít v popisku, pokud já to nezapomenu. Jo, saplink, máš ho asi ty. Jo, mám. Ok, tak jo, je i v České jeden. Tak, samozřejmě musí taky pozdravit, musíme si dělat reklamu, že jo. Samozřejmě, pán začal s novým kanálem, třetím nebo pátým. No já jsem taky měl starý kanály, jako pozor, jo. A to mi bylo, v té době mi bylo asi 11, tak. Oh. Takže kvalita byla nejlepší. Ty vole, jsem se vždycky... Počkej, tu čestku posunem dopředu. A tady překáží. Tu čestku? Nebo já... To počkej, já vyberu ty věci. No asi jo, he. A teďka jdu s tím skočit dolů. Co vole, já mám... Ne, sorry na to. Až bude mít hlad. Ne, nebudem takový svíně. No, počkej, já tu čestu... Ne, já ji tam zatím nechám. Jo, hej, nech tyhle ty poslední jako bloky, takhle ty postranní bloky, takhle já nech jako... crafting, jo. Nice, ok. I krumpač. Grumpač, tak jo. Grumpač, jo. A jdou, mám 60 fps. Což kurva jsem nechtěl. Tak tady máš. No, má náhodou hodně fps. Jako jo. Počkej, na co mi dáváš? Krumpač, protože budeme dělat tohle, že jo? Generátor. No to... Co jen tak generátoru. Ale to nekopí teda pod tou truhlou. Tede! Proč? Když to má takhle po stranách tu zelenou. OK. Nebo, proč? Ale většinou se to má tak nechat. Ježiš. Což jak má... Prosím, jo, je tam bedrock. No, bylo by vlastně spadl ten písek, no, dat logic. Tak počkej, musíme nějak udělat ten generátor. Tak počkej, já vemu ten kabel. Jak bychom to měli udělat? Já nevím. Počkej. Nějak si poklepit do mikrofonu, máš tam šum. Já? No. Teď za tebou, vole. Počkej, já tam mám vlastně šum. No, trošku. Koro! Ne, ježiš, já to teď nebudu řešit. Asi mi blbne internet, jako jo. Takhle ti to řeknu, že to bylo lepší. Ale jo, šumí mi mikrát. To určitě vymažeš nějak, no. Jak is home? Hej, když, no jest, jo. Pozor. Jo. Jo, aha, jo. Ví. Kámo, ale víš, že bychom tady měli udělat nekonečný zdroj. Jo. Nebo vlastně nemusíme, protože my máme kýbl, takže stačí tam dát jednu vodu a pak až budeme větší prostor, tak si ji vzít v tom kýblíku, takže nemusíme. Nice. Tak. Tak počkej. Počkej, uhni. Takhle. Počkej, ten písek vemu. Jo, počkej. Ne. Jo. Tady to bude protékat. A počkej, já udělám ten teda tu nekonečný zdroj. Já vůbec nevím, jak to chci se dělat. No, tam by žirafu, že jo? Jo, jasně. Počkej, chceš tu... Takhle. Ne. Já mu vůbec nechápu, protože takhle kdyby to teklo tady by byla láva. A to udělám z hlíny, ale tu hlínu, že jo?
my tady můžeme dělat shopy, takže jestli se někdo dostane, tak budete muset chodit do našeho YOLO shopu, kde budeme kupovat samý drogy, chlast, který tady není, drogy taky ne, budete si moct kupovat fotky s náma samozřejmě, za asi 100, jo. Protože to tady velký- nechám teď tu lávu, tak. Teďka vemu vodu. Kámo, umíš cobblestone generátor, že jo? Jo. BOOM! Počkej, Boom z Imperium. jo no. Tak, Dej tam tady kabel. dám. Dej tam kabel! Nice. Tak, a teď bude dělat levnou pracovní sílu. Já udělám Tak, dvojitej. já se podívám na challenge. Challenge. No to bych se taky potom mohl podívat, no. No jsou tady zajímavý challenge, jako to ti můžu říct. Tak, máme tady cobblestone generátor. Máme na 1060 Jodanci. stack koblu a dostanu za to 3 kůže. 3 předkošky. Ano. To se nevyplatí. Bude mít dvakrát možná. Možná, no. Nejlepší je asi novic Tady Burger. bude, A musí mi dát Island na... počkej, tady bude láva. No, co? Jo, já jenom dělám ten dvojitej, víš. Jo, ne, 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 zachránce, kurva, jo, dobrý. Co jsi dělal za věci? Nic, já žiju, ale mám hlínu, že jo. Ježiš, ty Už jsi nemám. moc. A mám, dobrý, už je v krabici, ale počkej, ty chceš dělat double, ne, tak No však jo, však dělám. tak udělej double, budem kopat double, bude to úplně záživný díl, ty vole. Strašně moc. Úplně nejfíc. Nejfát. To já doufám, že ten zvuk, ale já to potom v Camtasia zlepším. Jo, pan Camtasiar. No, to je složitý. No, je to složitý, to víš. Všechny vztahy jsou složitý. A on to action jako dobře zaznamenává. Jo, náhodou jo, právě se mi líbí. Ale bude to šumět On asi. se ti líbí, jo. Ne, nelíbí, ne. Už ne. Ty gay teplouši. Gejte plouš. Ní. Děláš, to je špatně. Však dvojitej, kripla. To je špatně, tady nemůže být díra. Říkáš něco? No kámo, teď když to zničíš, tak čum, vole. Obsidian. Kámo, kam zmizel? Kámo. Jak to? Počkat. Počkej, tak tohle, já jsem. Jo, mám to. Kámo, co jsi to udělal? Nevím. Jak jsi to udělal? A to vzal, že jo, ten obsidian, to se vždy tak dělá, ale prostě, že on tak... Jo, vždycky. Kámo, tady musíš totiž udělat díru. No, tady musí být díra, tady a tady se kope. Tak jak, teďka to je dobře? Jo, teď by to mělo být správně, protože ty mám jako ty, že jo, koukej. 2 bloky volno, vidíš, a tady byla láva, takže tady bude kobl. No, ano. No, nejsem tam. A myslíš, že mi tam udělat nějaký ostrůvek, jako já tam nemůžu kopat. Počkej, teďka. No, teď si to nestane, protože tady má ta voda díru, že jo. Jo, fajn. Jsem domyslel. Tak kopej tež. No, počkej, já nevím, já se to musím nějak podepředstavit. Něčím, dej mi kobly. Si těž? No a... A jdu dělat bungee Kámo, jumping. si musíš jo. prostě natěžit, víš co? Vydal si. Hej, víš, že mi to nenapadlo. Ani mě ne. Tak vidíš. Prosím, ať se nepropadnu. Že... Polsky. Blízky. Nice, takže už máme 4 kobly, pak to nějak zvětšíme, ne? Jo no. Spadá mi kobla. Kobla. Já bych to...
Já bych to jako podstavil, jakože u toho posledního o to obsidianu vlastně, že okolo toho obsidianu, že tohle pak zničíme a jen Však jo, jeden, dneska tady, teda to všechno zničíme a musíme nechat jednu trávu. no správně. Mhm. No, tráva se hodí. Mhm. Jak jsem říkal, budeme prodávat trávu. Pak, Tu bych si teď dal. jo, co? Počkej, víš jakou trávu, ale já myslím Aha. trávu, ne trávu s uvozovkama. Já myslím trávu. Gramloď, ne trávu. Počkej, já skoupu tu hlínu. Jo, klidně, já mám 20 koblů. Mám 20 Kole. koblů. Počkej, já bych už s tím nějak mohl začít, jo. Necháme kde tu jednu. Asi tu nejspodnější. Hele, jakože. já bych řekl, že to je úplně jedno, jak to bude, ne? Jestli to bude Hej, já plošina s- jako pod tím, nebo... Postavíme Počkej, já si vezmu plošinu to- hned vedle toho, ne? No, já už to podestavuju. OK. Počkej. Válak! Ježíš, to je špatný. To je špatný, to je špatný, to je špatný. Co? No, nic se nestalo, jen mám 2 srdíčka, jakože, počkej. No, nevím, neříkal jsi, že nemůžu dělat sebevraždu, že ne? No, počkej, já jdu vlastně podestavět. Kamo, čum, jak je ta voda bílá? Cože? Jaká Přes ten voda? brák, čum. Já mám mraky vyplý. Aha, Ježiš. čekat. Takovou blbostí je tady ta láva, hej, já si ukradnu lávu, čekaj. No ale mohl bych si je taky vypnout, ono to tu trošku... Já jsem bublej ve vodě a neubírá mi to životy. Tak já to jdu taky podestavit. No ježiš, co jsi to podestavil? No koblem. No bože, to je hnusný. Ježiši, tak ty to chceš mít z trávy, že jo? Z trávy! Bum! Jsem se utopil. A bum! Zimcherium. No, to nebudem, to je copyright, ne copyright. Ježiši, jak si myslíš, že si to podestavím? Jako nějaký rebel? Já nejsem rebel. No nejsem. No. Nejsem. Nejsem. A nech tady jednu Kam jsi- trávu. Kam jsi dal? Kam jsi vzal to? Pojď. Až zase utopím, ty kráso. Bum, mám srdíčko. Boom. Proč to máš ten kobot tak dementní? Tady tu. Čum, Tohle tady, tu hlínu už můžeš... tady tu tohle hlínu tu hlínu nechej. už můžeš... Čum, Jo, tady tu tady hlínu to nechej. můžeš... Tu, kterou jsi právě zničil? Ne, tady tu. Ne, tu, aha. Pozor, tam to ještě není podepsat. Podepsané. Tady to už můžeš podkopat. Koukej, jak to spadne, no jo. Pozor, Od toho bedrocku začneme stavět, jo? Čum. no. Počkej, máš nějaký bloky? Pozor, no, dobrý. Takhle to Počkej, srovnej. Máme kostičku. Máme kostičkovaný Nice. svět Minecraftu. Že by. Omega, vidím všude kostičky. Hele, Omega, nehraješ náhodou Minecraft? Ne. No. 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 Kámo, co jsi to kurva vyrobil? Chova. Že nemáme nějak udělat, jo můžem, hlavně nestrat ten kyblík. No ježíš, tak to dám do česty. No radši jo, no. Já nevím, nějak, motorný, až to bolí, víš? já ne. Kámo, co to sakra je? Co jsi to sakra vyrobil? Tak. GG, OK, ostrůvek máme. Nice, ale nemáme kobl. Mohli jsme si udělat ten kysleby. No, to taky, to pak uděláme. Mhm. Ale my nemáme ten kobl. Hlavně nevem tu vodu. Nech ji tam. Nevím. Ta. Já si musím napít to, že udělám takový nemenší strych.
Takže to nebudu stříhat vůbec. Okay, juicy water. Ne, to není, to není juicy water. Už nemám. Ale je to Bona kurva, no. Nebudem jim dělat reklamu. Je to Bona Kuar. Je to Bona Quadra. Bona Quadra, ty vole. Hele, ale, no já nevím, no, ale, Počkej, nechej to. kamarád, Počkej, teďka, no, hej, ty, co jsme to kurva vymysleli. ono to bude fungovat. Teď, když Tak. sem dáš sem, no kam teď máš dát? Tohle zničím, tak. Dobře mi, Ježiš, počkej, tohle nechej. To je ten posvátný blok. Jo. Čekej, máme hodně dřeva, jo, máme, no. Jo, máme cedulku, nice. Čekaj, to udělám nějak. Nedávej hlavně. Nech to! Nech to! OK. Tak no. Takhle. Tady budeme mít vodu. Počkej, kde? Jo, tady je často. Tady lávu teďka vybleju. Tady vemu vodu. Teď tu lávu vybleju, no. Musíme ho Jo, uctívat. Bude to. Bude to náš Evžen, bude to Evžen trávník. Přesně. Posvátný bloko! Tak teďka uděláme cobblestone generátor. My jsme takový pokrok. Počkej, ty už máme kobl? Posvátný blok. Oh my god. Tady počkej, tak tady bych udělal tu díru, tady bude voda a tam bude láva, nice. Takhle. Ale my, Kámo, proč že tady máme kabel. Tak počkej, tak to uděláme z líny. Ne. Jo, začátek. Počkej, zase to pokazil. A jak? Ale no je lepší, když to uděláme jen o jedno. No tak jo, tady se bude kopat, ok, no tak jsem nepokazil, promiň! Sakra, sem dej lávu a tady dej vodu. Kde? Sem dej lávu a sem dej vodu. No, ty jsi to nepokazil, to už se ne. Jo, mám to dobře. Ty být Polák? Polák? Tak. Hej, ale kdo, to říkají Polákci, ne? Kdo Polák? Poláčisko. To je tak, Primitivně vtipný. no kdo ty vole? Ale možná jsem Kdo? Možná Takže mi to říkají spad- Slováci, vole. Ne! Pane, skočte do vody, no. Zachraňte si život. Život, ty vole. A jo, to Skyblock nám zatím jde, že jo, náhodou jsme ještě, no, nespadli. No, nespadli, samozřejmě. A ten je obchod. Potom tady budeme dělat úplně parkoury a uděláme si tu obchod, úplně, já jsem dělal normálně. Crafting. Já se podívám, já udělám takový, já se musím podívat, já se podívám na ten shop, musím si koupit něco k jídlu. Clear, zatím něco nakope, jo. Aha, but not as killer, aha, to je killer, to je určitě VDZák, nemám žádný, no, jo, je to VDZák, no jsem dobrý. No aha, tak tyhle, ten to má dobrý, tady vidíte sami kobl, dveře nemůžu otevřít, že jo. Bum, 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 bum. Tak co si koupíme? Killer melon, killer arrow, killer emerald, killer sapling, killer sapling, Kirill. killer 20 koblů za 35. Oh my god. Kolik mám money? Kolik mám Oh money? my 0. gosh. Počkej, Já mám nula proč korun. mi Action ukazuje, že natáčím 60 fps a když dám F3, tak natáčím 100. No, já mám přesně, tady mám 44 FPS, Minecraft natáčí na 44. 19 minut. To jde, jo. Tam je 20 něco. Co se uploadne? 25. 25. Já jsem tam. Máš nějaký kobl? Máš 35 koblů. 20. Už vyprostl Tak mi dej. Vacík.
Já si vykraftím Tak já ti dám svůj. krupacík. Tak ne. Ty jsi mohl sebrat. No, nic. Proč je to objekt je uzavřen magickým klíčem? Ty jsi to... Co? Tu cestu? No, já to nemůžu otevřít. Počkat, unlock. Tak. Jo, už můžu, díky. No a máme 3 cobblestony, to je výhodný samozřejmě. Počkej, tak já je schovám na krumpáču. Ty jo, já udělám ponorku. Tak, je to tady všude zajímavý, vidíte to, tam je bedrock. A tam je Herlix a skáče za mnou. Ne, Kámo, já co tu děláš? vodu jenom Ne. to. Kámo, čekej, ne, čekej, čekej, ty jsi mě tam znechal. Ne, fuj. Já mám home, is home. Dáš mi nějaký kobl, já buď si něco koupím za ten kobl, anebo si tady To udělám potřebujeme joulo. nastavení, vole. No právě, já jsem chtěl něco Na to, postavit. aby si skoupil Nike. Minebob.cz. Tak je dostavit. Každý dostaneš... Já něco zapnu, jenom. Já jsem si klikl na web, tak pak budu hlasovat. A budu dostat nějakou odměnu. Určitě dostanu nějakou sexy ženskou balíčku. Ona na mě vyskočí a... už se na to podíváte na retu.com. Ano, je to. Ona na mě vyskočí. A už znáte. A ono se to určitě nestane. Protože tomu nevěřím. Tak abych řekl, že tohle může být pro tento díl všechno. Asi jo, no. V druhém díle budeme dělat něco se stromama, stromou farbu a budeme zvětšovat kobl generátor. Jo. A možná v tom, za kamerou, možná něco uděláme. Možná něco. Něco. Takže my se s váma loučíme a čau. Čau, Komentujte. Čus. Čau, všechna aktivita se čau, tak čau.